Mami, opravdu si to myslíš? Jo. To jsi vážně tak blbej. Tak jo, už jdu. A ty mě neschoď zase zpátky. Dobrý, teďka zase zpátky. Naučte se mrtvý. Já myslel, že skočí zase zpátky. Jo. Hele, můj nápad zní, že se odrazím od té díry. A skočím zase nahoru. Ale to je dobrý nápad. To je fakt dobrý nápad, fakt dobrý. Já bych ho možná taky zkusil. Jo, ty máš prostě Kotník. prdeli. No, mám ho v kotník prdele, ale odrazím se levou nohou, ne? Ty vole, ty jsi taky chytrý, Já se ty. bojím, hele. Hele, pojď. Neboj se, my jsme tady, jsme s tebou a máme mobily. Můžeme zavolat záchranku, jestli kdyby náhodou. Krutý, aspoň jsme zkusili. Ale zkusil jsi to, hej, dobře se, že jsi borec. Já, to je zlý nápad. Jsi hodně velký borec, Teď o Martine. 50 let starší